Trigema byla založena v roce 1994, kdy jsme realizovali menší drobné stavby jako ploty a zdičky. Společnost Trigema Building je součástí celého holdingu, který tvoří více než 30 firm. Náš aktuální obrat je okolo 750 milionů ročně. Strategií celé společnosti je, aby se tento obrat zdvojnásobil. Když jsme se rozhodovali, v jakém systému budeme provádět rozpočty nabídky, narazili jsme na společnost Kalida. Primárně nám šlo o to, aby jsme propojili obchodní oddělení s oddělením přípravy. Toto řešení nám Kalida umožnila a zároveň nám ho ušila na míru. Když jsme hledali možnost, jak zefektivnit systém předávání bytů klientům s návazností na lepší koordinaci subdodavatelů, tak jsme narazili na systém Field Management od společnosti Kalida. Tento systém jsme rovnou nasadili do ostré realizace bytového domu Kolárova v Plzni. U předání bytové jednotky klientovi dochází k přesnému vydefinování vad a nedodělků, který zároveň zanášíme do půdorysu, včetně pořízení fotodokumentace. Na konci prohlídky je vygenerován protokol, který je stvrzen podpisy klienta a následně nám to slouží jako podklad pro následné odstraňování vad a nedodělků pro subdodavatele. Když jsme zjistili, že Field Management umožňuje správu a vedení KZPček neboli kontrolního zkušebního plánu, tak jsme se rozhodli tuto možnost využít a papírovou verzi jsme převedli do elektronické podoby. Na stavbě mistři toto využívají efektivně, pro ně to znamená, že danou konstrukci, kterou kontrolují podle platné projektové dokumentace, zároveň pořizují fotodokumentaci, která je vždy dohledání. V praxi vlastně nám systém Field Management šetří spoustu práce a času, proto se snažíme toto přenášet na naše subdodavatele a technické dozory stavebníka pro lepší komunikaci a efektivitu. Vzpomínám na zpracovávání kontrolních a zkušebních plánů v papírové podobě, jejich zatřiďování do šanonů, přiřazování odkazů na archivy fotodokumentací. Dnes místo probírání se šanonama a adresářema mám na jednom místě k dispozici všechny informace přehledně, jasně a všechny jsou aktuální. To je pro mě obrovská výhoda. V minulosti jsme pro přebírání zakrývaných konstrukcí nebo výstuží před betonáží potřebovali vzít subdodavatele, dojít na místo, zkontrolovat, říct si, jestli je to všechno v pořádku nebo nějaký závady. A zdlouhavý proces byl v tom, že jsme potřebovali do kanceláře všechno sepsat. Potom se potvrzovalo ještě odstranění vady. Všechno to bylo na podpis, na schůzku s tím subdodavatelem. Field management vlastně mě ulehčí práci v tom, že dojdu na místo klidně i sám, ideálně s tím subdodavatelem, ale můžu i sám. Udělám fotky buď v konstrukci, která je v pořádku, nebo potom musím vyfotit závady, ale field management mi pomůže v tom, že mi vlastně dokáže fotku přiřadit přímo buď do bytu, do místnosti a ukládá mi to na server, z kterého já si potom dokážu udělat vlastně výstup, který posílám subdodavateli e-mailově, ten mi ho potvrdí nebo potvrzuje odstraněnou závadu a odpadá vlastně zbytečný papírování. A hlavně největší problém jsem viděl v tom, že se musím několikrát s tím subdodavatelem potkat a to je v dnešní době hodně náročné.